Vidíš, dávej to teda tím nám. To odende, já jsem to smala před kamerou. A kameraman je dobrý. Tam nějaký rozhodčí. Ten 3+1 zdarma, tam není žalba, 5+1 za stejnou cenu. Tak poukladka. Pane, konečně. No, když si je tam, jo. Tak, a jedu takhle. Už 5. Místeček máš, ne? Nedal se ti, chce. Takhle, já si to budu psát, jo? Můžeš to nosit, jo? Počkej, ona to nosí, no. Výrok nedýkej. Jo, to díky, jo. To je tak končíš. Ale říkám zpětá. Tak ať mě donese a napíše mu teda ještě. A mě teda 5 ještě, jo. Tak ještě dones Romanovi, jo, ještě. Stejně je mimo soutěž, tak jsem čoupný. Dobre, já tě držím, vole. Keťa. Já? Ale tady to může nemá. Máme na tady na prasku. Já čvrděl, já končím, vole. Máš podat mi tomu máčku. Viděl? To jo. Ale bych měl nevyplnej super. Jste rozežraný, ty vole. Děkuji ti. Děkuji ti nedám. Sama. No. 30, tyčku! Jenže on je doma, ona to zapomněla, on je doma, táčka. Tvůj syn, to je nenositelné. Jenom. Čudno, ale on je doma, ale. On je doma, ptáčka, ona to zapomněla, že jsou. Dá změnit? Můžeš změnit, Omáčku. No můžeš. Ty vole, ptáčko. No takhle šetří. Takhle se to dělá. Ne, tak pak je to studený ledový, to stojí za hovno, víš, jak se to přileje, no tohle, víš. No, jak šetří to, snaží se stejně. To už si nepřidá. To už si skončil, Čapíko. Jo, takhle. Je to dobrý, no, je to málo. Se přidej. Tam si budeš mít ještě 5? Jo, chceš jít, jo. No, už tady jít, jo. Mám čas. Ty vypadáš za minutu 3, vole, knedlíky. Ty jdeš hrozně rychle. Ti pozor, jak jsem objekt. To šiptáte. Omáčku, ptáčkovou. Omáčku dej. No tak. Tak nevíš. Dej tam 2, 3, ne? Ne, 5. Kdo aby tě uvést ten kamion? Ty jávky, jo. Já Mílo, ty tobě začínáš makovat, čeče. Ty se mi začínáš rychlovat. No nevím, vždycky na závěr mu nejvíc chutnalo. Jo. Tak si to ještě máš do přines teplo. Ty vole, mrázek nemá dost, on je jasný a furt žere, ty vole. Zase za to kiličko, abych se najedl, veď. Jdeme sedět na práci.
Za stovku, ne? Třetí místo a druhý Míla, Roubek a Fanda. Tleská. A vítězem se stává Mrázek z 39. Že nedáš. Ohady doma. Že je nedáš. Ale by to bylo. Půjdeme do něj. Co? No pěkný, 49. Jo. To jsem zjevu jako předskoukal. Já jsem 18.